Nějak mi to číslo bledne. O chvíľu mi nikto neuverí, že som bol v koncentráku. Nám stačí, že anjel na zemi si ty a my. Udělat taky. To jste spáchat sebevraždu. Protože jsem komunista. Uděláme víc praček, aby jsme si vyprali ty naše umazané montérky. Tohle jsou naši brigádníci. Vesměs buržoázního původu. Ty taky přetavíme. Na novýho člověka. Ha ha ha!